Tak a dneska zápas s Litvínovem prohra, ale asi výsledek není důležitý, spíš a jak se cítíte po zápase? No tak je to třetí zápas teprve, dostáváme se do toho a snažíme se postupem těch tréninků a těch zápasů to dostat a snad to bude čím dál lepší. Ty bojuješ o místo v týmu, tak jak je to pro tebe zatím těžký a v rámci té konkurence, jak se cítíš? No tak je to dost těžký, je tady dost kluků. A jak jsi spokojený s tím, jak, nebo s tvýma výkonama v zápasech zatím a obecně teda i v tréninzích a tak dál? Tak v tréninku už jsem se otrkal, je to lepší. Dostal jsem se do toho, v zápase je to trošku horší. Snažím se do toho dostat, pomáhat klukům tak nějak a je to rychlejší vodost než v New Yorkce. Snažím se do toho dostat. Co ještě třeba zlepšit na tvý hře z tvýho osobního pohledu? Určitě sílu. V loňské sezóně ty jsi byl vyhlášený hráčem měsíce, ocenění ti přidával Jaromír Jágr. Teď spolu jste v kabině, tak jaký to vůbec je s ním být v jednom týmu? No tak je to úžasný, je to sen každého hráče určitě a dost pomáhá, radí klukům i mně a snažím se to dělat tak, jak mi říká.